Ahoj, děti, jsme na straně označené K2. V prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení. Pojďme se na ně podívat. Bedlivě poslouchejte. Vám. Kde je toto slovo napsáno? Pastelka nahoru. Vám. Suk. Suk. Jak? Jak? Lůj. Počkám. Lui, Kus. Zase stejná pastelka. Kus. Ký. Ký. Dům. Dům. Den. Den. Kas. Hmm, to je nepříjemné slovo. V zubu. Kas. Maj, Máj. Dobrý. To je jedno cvičení a ještě tady je další. Zase bedlivě poslouchejte a po písmenech mi to diktujte. Mák. Tak slyšeli jste slovo mák a už mi to říkáte. Mák. Lak. Tentokrát složíme slovo lak. Mhm. K. Lak. Kam? Kam? Hm, výborně. Další slovo. Luk. Hm, nemám to. Tak ještě. Vak. Vak. Velký pytel. Vak. Mhm. Sen. Ještě dál. A poslední písmeno. Ano, složili jsme slovo sen. Len. Len tón. Pozor. Ano, slyším dobře o uh -huh. slovo tón. Jen. Výborně. Tak fajn, já si myslím, že jsme si procvičili skládání a čtení slov v dalších interaktivních cvičeních a už se těším, jak to použijete ve druhém cvičení.